Pojď nahoru, znova. No honem. A nebojíš se? Co? Nebojíš se? Ne. Ani trošku? Ne. To je dobře. Tak. Tyjo. Hezky. Ještě chvilku a za chvilku budeš jezdit rychle, viď? Až dolů. Že jo? Co? Že jo? Za chvilku budeš jezdit až dolů. Jo? A budeš trénovat? Ano. Tak onem. A půjdeš rychle? Po zadku, jo. Teda ty jsi ale máslo. Že jsi máslo. Máslo, máslo. To ti nepojede po těch gumách.